Tondo, podepsal jsi na ten inzerát. Jde vlastně na hruze ženskýma. Tondovi se do ženění nechce. Můžeš být spokojený, ty chlupáku, když nejseš ženatý. A jeho maminka se rozhodla konat. Dědeček, tatínek, slušně, a ty se oženíš. To tu teda nikam nepojedeš. Pojedu za hodinu, mi to jede, večer jsem spát. Nepojedeš! Pojedu! Nepojedeš! Jenomže její plán... Já mám kašlu na vaše inzeráty! ...docela nefunguje. Čeká na tebe v tatínkovém pokoji. Co zas? No ona, Tondo. Česká komedie Utrpení mladého boháčka. V úterý ve 22 hodin na CS Filmu.